Podívejte se nyní spolu s námi na zahradu dětského centra v Kralupech nad Vltavou v Lobečku, kde proběhlo tradiční balónkové odpoledne. Dětské centrum v Lobečku v ulici U Jeslí pořádá balónkové odpoledne na sklonku školního roku. Tentokrát bylo v pořadí již 9. Ředitelka dětského centra paní Pavla Hurtíková s celým kolektivem zdravotních sester, paní učitelek a provozních zaměstnanců si dali na přípravě velice záležet. Nejprve proběhlo slavnostní rozloučení s budoucími školáky. Děti dostali kytičku, diplom o ukončení předškolní docházky a barevná trička s logem dětského centra. Ke slavnostnímu aktu jim hrála kapela Kosí bratři, Vojtěch Lipš a Jiří Křováček. Všech 13 budoucích školáků bude určitě rádo vzpomínat nejen na dnešní den, ale i na celý pobyt v dětském centru. Dárek od dětí na rozloučenou dostala také ředitelka centra. Vlastnoručně malovaný obrázek dětmi ve vkusném rámečku. A pak už nastal čas pro hry a soutěže nejen dětí, ale i dospělých. Kolektiv dětského centra má velmi dobrou spolupráci s rodiči dětí. I pro ně dnes byly připraveny soutěže, a to jak pro maminky, tak i pro tatínky. Na děti čekalo na rozlehlé zahradě několik stanovišť se zajímavými soutěžemi. Někteří očesávali bonbony ze stromů, jiní se věnovali zachraňování lodiček v bazénu. Všichni holky i kluci zde uplatnili svoji šikovnost, a to jak při běhu, hodiníčkem na cíl nebo při skákání v pytlích. Každého účastníka vždy čekala sladká odměna a drobné ceny. Soutěžení a závodění se zúčastnili i sourozenci žáků a bývalí žáci dětského centra. Počasí dětem přálo, kapela hrála zvesela a nikomu se domů vůbec nechtělo.